Takže čaute lidi, tohle videjko je o tom, že jsme si s kamarádkou Verunka Luncerová, jen teda na YouTube Verunka Luncerová, jsme si vyměnili balíček a je teda tady, neměli jsme neměla lepší pásko, mohli udělat ten balík, tak mi to dala do takový nějaký designové špárky, nějaký prostě krabice. No, to je jedno, tak jdeme na to. A mám tam teda kokr španěla a já jsem dělala 3 LPS, jako obyčejný. Mám tam kokr španěla, nevím to jako kokr španěla, jako takovejhle pečobák, ale je to ten větší, jako je třeba takovejhle, jako je pečobák. Jakože tak. Ale vypadá to jako normální pečobák, ale asi to bude moje hlavní postava kanálu. To je jedno, takže vypadá to takhle a jsou tady nějaký díry, což nevím k čemu. Jsou tady prostě díry, když jsem zrovna byla u té kamarádky, to tam zrovna dělala díry tuškou, no. To je jedno, tak začínáme dopisem. Takže vypadá nějak takhle. A já tady pro LPS Myšku 12 od Veroniky Luncerové. Ahoj, jsi super youtuberka. Doufám, že se pošlem ještě někdy balíček. Jo, vím, píšu hrozně, ale nepíšeš. Nějaký ti to nečti ve videu. Jo, to jsem teď nepřečetla, protože to mám nečíst ve videu, takže... OK, už můžeš číst. Doufám, že se ti bude líbit balíček. Veronika Luncerová, obsah dopise. Kokr, bonus, LPS, dopis. Jo, jeden. Už nevím, co napsat. Ať se ti balíček líbí a čusky kočky, to tady fakt jako je. Čusky kočky. Nějaký obvázek nějaký oči, já vím, hrozný čusky. Takže takhle vypadá dopis. Nevím to teda někde jakože ozdobený nebo tak. No, takhle to vypadá. Dopis a jdeme na toho kokr španěla. Už jsem ho viděl teda, jak vypadá a upravím se ho je trošičku. Takže vytáhnu asi španěla dáme na stranu. Vytáhnu tady to a začnu asi tady tím. To by mělo být asi doplňky. Jak si myslím. A je tam takovej hřebínek. Hustý. Hřebínek. A je tam fakt jako LPS. Nevím, to vidíte, ale je tam LPS. Takže tak. Teď to dám tady na stranu. Gumičky, díky. Tak a tady je to hezká gumička. Tak tady. A tady je takovýhle dost malý klobouček. Tady zkusím na týdle. Takhle to nějak dáme. To je divný, počkej, ono to nějak nechce. No prostě je to takový klobouček. Takže gumičky, hřebínek. Dopis. Takže tady to tam bylo. No ty papíry tam kazovat snad nemusím, jak to jsou normálně jako papíry. No a tady v tom, co držím v ruce, je kokr španěla. Tady to. Sice je větší, ale víte, já jsem se strašně dlouho přála kokr španěla a prostě mě ho vyměnila za normální přeložku. Tak dobře, teď ho držím v ruce. Lidi, já se zblázním. Tak jo, to uvěhám ukázat. Takže takový úžasný kokr španěl. Oh my gosh. Já se zblázním. Prostě úplně úžasný kokr španěl. Jste to má tady trošičku jako natřpicený, ale tomu upravím. A má takový moc bílý nohy, jako což už bylo, tak mu to něčím na laku nebo tak. A má tady takový
podivnou díru, ale sice není pravej, ale je to prostě kokršpaněl lidi. Je to kokršpaněl. Takže moc ti Veronika Honzrách nebo Erčo, takhle. Děkuju, moc děkuji za toho kokršpaněla. Moc. Takže je papíry, no. A teď. Takže to bude pro toto video vše a děkuju. Česky.